Přechod o kategorii výš neprobíhá vždy hladce. Své o tom ví i Berenika Prokešová, která strávila většinu loňského roku v nepopulárním čtverečku. O víkendu se však vrátila do sestavy a prokázala, že má na to být oporou lvic. Až do minulé sezóny jsem vždycky hrála v základní šestce. Já jsem věděla, že to je tak, že jsem jako nejmladší v tom týmu a vlastně hrála jsem starší soutěž a spíš jsem tam byla, abych si zvykla na tu extraligu, abych si zvykla na tu atmosféru a vlastně jsem to tak brala. Vždycky vám to dá víc trénovat se starší kategorii, takže teď, když tady hraju za U20, tak vlastně se nemám čeho bát. A nebáli se ani ostatní lvice, které svůj vstup do první ligy vyšperkovali dvěma výhrami 3-1 nad Mikulovkou. Mikulovka vždycky byla náš rival. Vždycky jsme s ní hráli vyrovnaně. Vždycky to bylo takový nejistý, když jsme šli do toho utkání, takže nám to určitě udělalo teďka velkou radost. 6 bodů na začátek sezóny se určitě hodí a doufáme, že takhle budeme dál pokračovat. Cíle máme nejvyšší a doufáme, že se nám to povede zrealizovat.